Tak, dobrý večer, díky za trpělivost pětiminutovkovou. Tak, po dlouhé době zase nějaká přednáška, jsme rádi, že tady jste. Máme první téma z takového cyklu o Číně v souvislostech. Dneska se budeme věnovat Jihočínskému moři, já k tomu neřeknu nic, protože tady je někdo jiný a nevím, jestli nám trošku nezlobí zvuk, ale snad to bude v pořádku. Tou osobou, která vás bude provázet večerem a tady tuto debatu bude moderovat, je Magdalena Slezáková z deníku N. A já jí předám slovo. Doufejme, že technika nebude zlobit. Tak budu křičet. Dobrý večer ještě jednou. Jo, no. Tak, co teď? Teď je to dobrý. Tak se o něj budeme asi stát, no, možná. Tak, omlouvám se za takové jako krátké přerušení. Já vás tady vítám, jak už říkal Petr, tak já jsem redaktorka zahraniční rubriky deníku N, kde se mám na starosti právě o oblast východní Asie. Děkuji všem, že jste přišli, že se o to téma zajímáte. Je to taková, to Jihočínské moře je taková věc, která, nebo téma, které často zůstává stranou dejme tomu třeba i zpravodajství u nás, ale je to vlastně téma velmi důležité. Já jsem si tady našla větu, kterou bych ocitovala na začátek z nějaké analýzy, která vyšla teď na jaře. Budu teda překládat z angličtiny rovnou, tak se omlouvám, když tam budou nějaká zaškobrtnutí, ale ten autor tam napsal, že jestli existuje nějaký geopolitický bod střetu, který má potenciál, aby roznítil skutečně globální konflikt, tak je to bezesporu právě Jihočínské moře. A že to je oblast, kde se nepředstavitelné začíná vypadat jako nevyhnutelné. Zatímco celá řada zemí náměsíčně kráčí k katastrofickému souboji. To zní tak jako zvláštně, velice vlastně alarmisticky, tím spíš, když se vlastně uvědomíme, že Jihočínské moře má asi, teď nevím, to pan profesor mě když tak opraví, ale 3,5 milionu kilometrů čtverečních asi rozlohu a třeba z Spratlyho ostrovy, o kterých se budeme bavit, tak ty tuším jsou nějakých 500 000 kilometrů čtverečních a z toho je jenom pár kilometrů čtverečních nějaká hmatatelná země, která vystupuje z té mořské hladiny. Je tam hodně vlastně země, která je zalitá vodou, ale v podstatě jsou to jenom takové písčiny, útesy, skaliska, občas nějaká kokosová palma nebo nějaký dům, ale vypadá to, že je to vlastně taková oblast, kde se jako skoro nic neděje, kde skoro nic nežije, která vlastně by teoreticky mohla být jako pustáš na nějaké ryby a rybářské lodi. Tak jak je možné, že se o tom píše takto, že tam existuje nějaké riziko skutečně jako celosvětového konfliktu nebo nějakého, také se o tom mluví jako vlastně dneska asi nejnebezpečnější oblast v celé Asii, jedna z nejnebezpečnějších oblastí vlastně na celém světě. A my se tady budeme snažit dopátrat odpovědi na otázku, byť hodně z toho bude hypotetické, jestli skutečně jsou takováhle slova varovná a mocná na místě. Já tady vítám hosty dnešního večera, kteří vám zodpoví případně i dotazy, které budete mít. Chtěla jsem vás taky upozornit, že pokud by vás něco napadlo už během té doby, co my si tady budeme povídat, tak se klidně přihlašte a tu příležitost dostanete vstoupit do debaty. Nemusí to být tak, že si musíte připomínky, podněty nebo nějaké otázky šetřit až na konec a snažit se, abyste to nezapomněli. Takže když tak zvedněte ruku a nějak se o to postaráme. Tak, tady profesor Vladimír Bár z Ostravské univerzity, který je velmi na místě, neboť to je geograf politický, kulturní, takže si myslím, že jestli někdo tady má dneska večer sedět, tak je to právě on. A samozřejmě žádná debata o Číně by nebyla správná debata o Číně, kdyby v ní chyběl sinolog.
Takže tímto tady vítám Davida Gardaše, který je synolog a reprezentuje tady úžasný projekt Synopsis, který určitě všichni nebo většina z vás zná, tak je to v podstatě analytický odborný projekt, který se zabývá Čínou, zejména čínskou politikou a čínským vlivem po světě. Tak to jenom tak stručně. A já bych teď předala slovo panu profesorovi, který si připravil prezentaci, kde vlastně, protože abychom se mohli nějak více do hloubky bavit o tom, proč právě jeho Čínské moře je tak výbušnou, no potenciálně výbušnou oblastí, byť tam jsou ty ryby a skoro nikdo tam vlastně nežije, tak se musíme podívat na to, kde to vlastně leží, co to je za oblast a jak to ten potenciální výbuch vlastně vznikl. Proč je to tak konfliktní místo? A proto jsem teda poprosila pana profesora, který nám to představí trochu ze zeměpisného, geografického hlediska, a pak David by převzal tu historickou část, kdyby vám dal nějaký úvod a popsal vlastně, jak to dospělo až takhle daleko. Takže poprosím pana profesora. Tak já děkuji za slovo, budu se snažit být stručný, což se mi většinou nedaří, takže se dopředu omlouvám, ale snad to vyjde. Takže Jihočínské moře, a ono mě to nefunguje. Tak já si vezmu myšičku teda a zkusím to myškou. Taky to snímek. Tak. To je Čína, to červené je Mongolsko, žluté je Tuva, to jsou dvě území velká, která Čína ztratila, takže vykompenzovala si to zisky potom v Kašmíru, takže to jenom tak stručně na úvod, abyste si uvědomili, že Čína bývala i větší, teď jsem je tam, než se s tom zorientuju bez těch brýlí. Popravdě řečeno, to je jenom ukázka, Čína si do budoucna může nárokovat i celou tady tu ruskou oblast, protože ta byla čínská ještě taky do roku 1860, než se jí Rusové zmocnili, takže to je jenom možná budoucí za 50, za 100 let potenciální zdroj napětí. No a tady jsme už u Jihočínského moře, to je tady ten obrovitánský prostor, rozloze téměř teda 3 milionů kilometrů čtverečních, tady je ještě trošku detailnější a tady je vymezena vlastně linie, kterou si nárokuje Čína, či ona si nárokuje prakticky celý tenhle ten prostor, všechny ostrovy, které tam leží, a to je, dá by se říct, jeden z těch zdrojů napětí. Ty nároky jsou v podstatě trojího druhu, historické předkládá právě Čína a také ta druhá Čína, která existuje na Tchaj-wanu, která už dneska používá spíše ten název Tchaj-wan než Čínská republika, a Vietnam. Tyto země si tedy činí jakési historické nároky. Filipíny a Malajzie se opírají o námořní nebo mořské právo, které vlastně vymezuje určitou zónu od pobřeží těch států. No a malička Brunei, která malinkým sultanátem, byť kdysi byla podstatně větší, si nárokuje to svůj maličký výsek nějak, nebo sektor na bázi takzvaného kontinentálního šelfu. K tomu se přiklání dneska i Filipíny, ale nebudeme to rozebírat, to není zase podstatné. Tady jsou potom ještě jednou ty nároky, tady jsou ty hranice, v podstatě ty modré, to jsou hranice, které určuje to námořní právo od pobřeží zhruba tedy 200 mil pro každý stát, takže jaksi volnou zónou, která by neměla patřit nikomu a měla by být volná pro všechny státy, je vlastně celý ten střed, protože od Filipín, od Vietnamu, od Číny vlastně těch 200 námořních mil sahá pod tyto linie, takže ten střed by měl být pryč. Tady jsou znázorněny nároky jednotlivých zemí, nebudu to v této chvíli komentovat, pokud se k tomu dostaneme, tak se k té mapce vrátíme. V tom prostoru leží i tyto ostrovy, takzvané Pratas Islands, které spravuje momentálně Tchaj-wan, nárokuje si je Čína a Vietnam, ale o těch, jenom říkám, na severu toho prostoru leží, ale o ty dneska příliš nejde, stejně jako Paracelské ostrovy, které dneska jsou blízko čínského pobřeží, byť si je nárokuje
i Vietnam, ale zatím tam nijak aktivně nevystupuje. A to je to souostroví, které je vlastně dneska předmětem obrovského zájmu. Evropský název je Spratlyho souostroví. Tady vidíte potom další názvy čínsky Jižní písky, Nansha Chintao, vědsky potom Dlouhé písky, to je ten další název, a Filipínci ho nazvali Svobodné ostrovy nebo Svoboda. Už tady zaznělo, že je to spousta ostrovů, ostrůvků, atolů nebo obyčejných skalisek, které ještě zůstávají. Nebudeme hovořit o jejich genezi, která by se taky dá vysvětlit, je to všechno sopečného původu, ale jsou to v podstatě zbytky korálových útesů kolem sopek, které se dávno před miliony let začaly potápět a zmizely úplně, takže zůstalo z nich velmi, velmi málo. Takže Čína, Tchaj-wan, Vietnam si nárokují celé toto souostroví, Filipíny, Malajzie a Brunej díky tomu mořskému právu jenom některé. A zabírají plochu asi těch 425 tisíc kilometrů čtverečních. Takhle to vypadá na mapě. Ten nárok čínský, tady vidíte, zeleně je území Číny, červeně nebo fialově, je tedy to území, které si Čína nárokuje. Je to obrovské území a samozřejmě není to žádná náhoda. Historické nároky, já jsem to tam dal taky, ale pan kolega k tomu má ještě lepší nějakou prezentaci a určitě o tom ví více, čili tady jenom ty doklady, že už Číňané jako obvykle, oni většinou říkají, že všechno jim patří od jak živa, že od Tibetu jak živa a Tchaj-wanu jak živa, a pak se ukáže, že ta pravda je někde jinde. Mám tady spoustu dat, ale nikdy ty nároky nebyly vlastně mezinárodně uznány. Ať to byla Británie, nebo tam jste viděli Španělsko, že to byla jenom formální vlastně rozhodnutí papeže, že měl připadnout ty ostrovy Španělsku, ani USA je nespravovali. Japonsko za války ano, to vybudovalo na ostrově Abu Iba, nebo Itu Aba, tak vybudovalo ponorkovou základnu, takže ten dneska ovládá Tchaj-wan a má tam jaksi nějaký malý kontingent, jestli se nemýlím. No a tady jsou tedy další nároky, čili já je v této fázi přeskočím. Důležitý je ten novověk, čili ty posledních 20 let, kdy vlastně Čína začala vojensky, i když už Vietnam, jak uvidíme, Vietnam už tam také dokonce v 70. letech vybudoval malou letištní dráhu a v roce 2016 ji potom výrazně rozšířil, ale Číňané zahájili tedy velmi výraznou inovaci v tomto prostoru budováním skutečně takových ploch, které mají sloužit pro vojenské letouny, pro helikoptéry, a budují také přístavy, které budou vlastně i pro velké námořní vojenské lodě, případně pro ponorky, takže je to velmi výrazná změna. To je o tom, proč mluvíme, že je to dneska zdroj napětí. Ten ekonomický význam není příliš velký na první pohled, protože přímo na ostrovech není prakticky nic, co by se využilo. Guano, čili ptačí trus, uložený po miliony let, tady na několika ostrovcích je, byl z části už vytěžen, Britové v 19. století něco odtěžili, ono to byla důležitá surovina ve své době, a velmi cenné jsou potom potravinové zdroje, především mořské plody. Jenom Vietnam, co jsem našel, vyloví 3 až 5 milionů tun za rok, vybudoval tu i velké logistické centrum pro rybolov. Ale potenciální jsou ty zásoby ropy a plynu. Čínské zdroje odhadují 17,7 miliard tun. Pro srovnání Kuwait 13, čili hovoří se o tom, že tato oblast je zhruba čtvrtou nejvýznamnější oblasti díky těm zásobám, ale oni jsou zejména ve filipínské a malajzijské zóně, nikoli tedy v té čínské přilehlé. No a důležitá je to dopravní tepna, protože přes tento prostor projíždějí lodě z východní Asie potom směrem do Evropy, přes Indický oceán, do Suezu nebo kolem Afriky. Ten jaksi proces se tady skutečně výrazně zvýšil. Už v 80. letech tu projíždělo 270 lodí průměrně denně. Dneska tady projede polovina těch supertěžkých
tankerů, čili z tohoto pohledu je to důležité, jestli projíždí potom teritoriálními vodami někoho nebo volným prostorem, čili i to je záležitost, která se bude řešit. Zatím tu nejsou velké přístavy, jenom menší rybářské, ale Číňané už budují. No a je to také potenciálně jakási oblast pro cestovní ruch, když nikdy nebude masový, ale Malajzie už dokonce od 80. let, Vietnam, nově Filipíny, tu skutečně budují turistické základny, především pro to potápění, protože řekněme si, jsou to atoly, tak jako v Oceánii, které jsou bohaté na podmořský život, je tady spousta zajímavostí a to potápění je už léta, aby se říct, takovým hitem při dovolených. Tady ta mapka, nevím, do jaké míry je to vidět, tu jsou ta ložiska ropy a plynu. Aha, to se tam neukazuje. Aha, ono nám to úplně uteklo, jak to? Co se stalo? Předtím to? Teď je dobře, něco se pokazilo, takže nevím, do jaké míry to vidíte, ale při hranicích Malajzie, toho ostrova napravo a při hranicích Malajzie zase i na tom poloostrově, tam jsou vlastně hlavní zásoby, o které Malajzie rozhodně nechce přijít. No a samozřejmě vojenské účely. Tím, že Čína tady začíná od prosince 2013 stavět ty umělé ostrovy a je to samozřejmě obrovský dopad ekologicky, protože ona bagruje tu zeminu z jednotlivých těch útesů a navyšuje ji na jiném, ale ne proto, aby se tam mohly jaksi prohánět rybičky, ale aby tam nakonec se proháněly vojenské vrtulníky a vojenská letadla. Dohromady už vybudovala tohleto číslo, co jsem našel do června, jenom 1170 hektarů, dneska už je to několik teda kilometrů čtverečních se udává, ale nenašel jsem přesná čísla. Takže Číňané jsou v tomto skutečně jaksi velmi aktivní a samozřejmě Američané se také k tomu vyjádřili, prostě, že ty zábory neuznávají. Americký ministr obrany v tom roce 2015, kdy už bylo jasné, že Čína se odsud nehne, tak dávali jasně najevo to vyjádřením, že sice uznávají námořní právo, ale že rozhodně to není právo na omezení leteckého a námořního provozu, což při teritoriálních vodách, které uzná se mezinárodně a každý stát má jaksi uznané pásmo nebo může v něm vykonávat i kontrolu toho, co se děje vlastně v plavbě nebo pod hladinou a nad hladinou, tak to by samozřejmě tady také hrálo roli, kdyby se uznaly nároky jednoho, druhého či třetího státu. Letecké runway Filipíny vybudovali jako první, ale to byl v podstatě jenom pro malá letadla a oni to dneska nebo teď v posledních letech začali opravovat, ale z turistických důvodů, ne, že tam budou budovat jaksi vojenskou nějakou základnu. Malajzie také vybudovala už v 80. letech, ta byla vlastně prvním, kteří skutečně začali i s turistickým ruchem. Vietnamci v roce 77 krátkou dráhu pro malá vojenská letadla v roce 16, to už jsem vzpomínal, zhruba zdvojnásobili. Tchaj-wan na jednom z ostrůvků, to je ten, který už jsem zmiňoval, i tu Aba, dneska se jmenuje Taiping, to je ostrůvek, který obsadil tedy Tchaj-wan a má tam také možnost, aby tam přistávala menší vojenská letadla. No a Čína teď vybudovala vlastně tři dlouhé dráhy, 3000 až 3300 metrů, každá stála včetně teda toho dalšího příslušenství zhruba 10 až 15 miliard amerických dolarů. No tady je mapka fyzické kontroly, vidíte, že Vietnam zatím výrazně převažuje, má vlastně pod kontrolou 29 ostrovů, kde styčil už nějaké stély, na jednom z nich, tam, kde je ta přistávací dráha Truongsa, tak dokonce, správně Chuongsa, tak má i buddhistickou pagodu, jo, jsou tam i turistická střediska, takže on skutečně pokročil nejdál. No a tu už jsou potom snímečky, tady je vietnamský ten ostrov Chuongsa s přistávací dráhou, tady je ten filipínský s přistávací dráhou, malajzijský a také tchajvanský Ituaba.
a tu je potom detail čínského nového ostrova, další z těch čínských ostrovů. Detail. Jsou tam hangáry dneska pro stovky vojáků a tady třeba jsem našel krásnou mapku ve srovnání s Pentagonem, jak vypadá jedna z těch základen, kterou tu Číňané vybudovali. A to je ukázka, jak za rok dokázali přeměnit tenhle ten Fiery Cross Reef na vojenskou vlastně základnu. Kdyby tak naši stavěli dálnice, to by bylo hezké, že? Tak to je vše z mé strany. Ty další obrázky jsou potom už jaksi, pokud by došlo na další nějaké věci o Číně. Já moc děkuji, já tady jenom přepnu, protože my tam máme ještě... Počkat, kde to je? Ukončit prezentaci? A ta druhá byla kde? Tady. Tady vlastně... kde se to spouští? Tady. Kde? Tady? Jo, super. Tady vlastně, protože teď přejdeme ještě k takové stručné historické exkurzi v podání Davida, tak tady se můžete podívat na vlastně historické mapy, které pocházejí od jednotlivých těch zemí. Ta vlevo, to je čínská mapa, která je založena na mapách admirála Zhenga z první poloviny 15. století. To byl takový slavný mořeplavec čínský, který za dynastie Ming obeplouval tamní vodstvo. Uprostřed potom je mapa filipínská, která byla použita právě u arbitrážního soudu jako argument, jako vlastně důkaz té filipínské strany. O tom soudu se ještě budeme bavit. A vpravo je mapa vietnamská. Všechny ty mapy deklarují, že na nich jsou ty ostrovy zaznačeny. Kdo chce, tak v nich ty ostrovy pozná, jak Paracelské, tak Spratlyho ostrovy. A tím pádem každá ta strana se opírá o to, že patřily právě jí. Takže já bych, Davide, poprosila tebe, když se bavíme o těch historických nárocích, a protože jsme tady hlavně kvůli Číně, byť samozřejmě se dostaneme pak i k dalším zemím, na základě čeho si Čína ty historické nároky dělá? Měla tam nějak, jako patřilo to třeba ty ostrovy nějak do čínské říše dřív, nebo co bys mohl k tomu říct? A možná rovnou potom ještě, aby ses dostal k té takzvané linii devíti čar. Děkuju. Tak já děkuji za slovo. A když se podíváme na tyto tři mapy, jak tady kolegyně zmínila, tak nalevo vidíme mapu, která víceméně kopíruje nebo nějakým způsobem zaznamenává tu cestu admirála Zhenghe z počátku 15. století. Nicméně ty čínské ambice v Jihočínském moři sahají přeci jen o něco dále do historie. A konkrétně zmínky se dají vystupovat už v nějakém prvním, druhém století před naším letopočtem za dynastie Han, kdy v takzvané kronice zvláštností Yi Wuzhi byly zmínky o těchto souostrovích a nějakých geografických zvláštnostech. Nicméně zde máme i další dvě mapy, když tedy plynul navážu, tak je důležité zmínit i to, že Jihočínské moře, už jen ten název vlastně nějakým způsobem evokuje to, že Čína samotná má nárok na toto území. Nicméně Vietnam jej označuje za východní moře, jelikož je na východ od jejího území, a pro změnu Filipíny za západofilipínské moře. Konkrétně od roku 2011 vládní úřady velmi dbají na to, aby tento název byl nějakým způsobem zdůrazňován a kontroloval tedy ten čínský narrativ. Jinak co se týče těch ostrovů, a možná ještě posunu na další mapu. Jo. Vteřinku. Jo, jenom aby jsme se vrátili vlastně k nějakému tomu náhledu geografickému. Tak už nějakých 5000 let zpět do historie, ale tím vás nebudu unavovat, že bychom šli rok po roku, 5000 let to by asi vydalo na více než jeden večer. Nicméně počátky sahají do nějakých migrací malajsko-polynéských kmenů, které prováděly ať už obchodní a další migrační vlny napříč tedy Jihočínským mořem, ale i dále až po Polynézii, po Havaj, tuším, že i na Madagaskar a další. A pak se tam v rámci té čínské historie, která měla
vlastně dá se říct expanzivní a jakési kontrakční vlny, že vždycky se její území nějakým způsobem v době rozmachu rozpínalo za ty původní hranice té střední Číny, kterou teď bohužel tady na mapě nemáme, ale jedná se o oblast, vlastně, když si představíme Peking a Šanghaj, to samotné jádro. A potom se vždy nějakým způsobem to území stahovalo v momentě, kdy se té říši středu Číně tolik nedařilo. Potom je důležité zmínit i období evropských kolonizátorů, které toto území nějakým způsobem nejenom mapovali, ale kolonizovali, využívali i pro své obchodní zájmy. A tady narážíme na to, že pro Čínu je celé území velmi kritické i z toho důvodu, že například v 19. století zde procházela Jihočínským mořem pluly britské lodě, které následně dobily v rámci opiových válek jih Číny a donutily Čínu otevřít ty nejdůležitější přístavy, čímž vlastně započalo to století ponížení, nějakým způsobem to vyvolalo nedůvěru Číny vůči Západu a doteď se to nějakým způsobem promítá i do jejich geopolitických ambicí a celkového názoru. Co se týče těch nároků, tady už bylo zmíněno, že celá řada si nějakým způsobem tedy nárokuje a žádá ta území a Čína je pochopitelně v rámci toho daného území aspirujícím hegemonem, když to tak řekneme, roste do té podoby, že nedbá tolik mezinárodních norem a práv a naopak si sama definuje nějakým způsobem, jakým způsobem se mají ty konkrétní podoby ostrovů promítat, jakým způsobem mají vypadat, co na nich má tedy být. Jak už pan profesor ukazoval, zde je tuším subrief, kde můžete vidět výstavbu, která po dlouhou dobu nějakým způsobem Čína Fiery Cross, jo. Takže to je vlastně ten největší, kde je 3-kilometrová runway pro strategické bombardéry, které vlastně už v roce 2018 poprvé stavěly na tomto území a slouží pro rozmach toho vlivu v rámci území na celém Jihočínské moře i v jihovýchodní Asii. Dále tam jsou i protiletadlové střely a radary, další strategické technologie, které využívá Čína k tomu rozpínání a vlivu v dané oblasti. A tady je tedy ten subrief. Můžete vidět, tak ještě v roce 2000 se jednalo o naprosto nevyužitý geologický útvar. Nicméně bylo to v rámci vlastně s nástupem Si Ťin-pchinga po roce 2012-13 nabrala ta čínská aktivita v Jihočínském moři velmi výrazný spád a začíná být mnohem více asertivní, co se týče nějakých prosazování svých nároků a toho, jakým způsobem přistupuje i k těm okolním státům. Takže ačkoliv Čína přistoupila a ratifikovala mezinárodní úmluvu o mořském právu pod OSN v roce 82, tak v současnosti, a je to právě dnes, kdy Čína vyžaduje po mezinárodních plavidlech, aby se identifikovala a nějakým, aby dala vědět těm čínským jednotkám, kam míří, co mají na své palubě a pokud se jedná o nějaké kritické komodity, tuším, že to jsou nějaké chemikálie, ale i například ropa. Tím se vrátíme vlastně, proč je tak Jihočínské moře důležité pro Čínu. Tak je to i tím, že tou oblastí prochází nějakých 70 až 80% veškerého importu těchto energetických surovin pro Čínu, takže je neuvěřitelně strategicky důležité toto místo. A možná bych ještě vrátil, a mluvám se, ty pobřežní provincie Číny, tady vidíme pouze část z nich, vlastně ta červená část,
Nicméně ty, co do území, představují jenom nějakých 14% území nebo rozlohy Číny, ale současně je tam 40% čínské populace, přes 60% čínského HDP se generuje v těchto pobřežních provinciích a generují také až 90% mezinárodního obchodu, takže Čína má skutečně ambice stát se nejenom tedy kontinentálním hegemonem, například v rámci projektu Pás a stezka, který započal v roce 2015 a v současnosti sahá přes celý kontinent evropský a asijský, ale i vlastně ten námořní pás, který pramení právě zde v Jihočínském moři a dále vede přes například Srí Lanku až přes pakistánský přístav Gwadar a na východ Afriky. Takže Čína se rozhodně netají tím, že se chce stát tím tou velmocí i na moři. Tady bych asi dodal i to, jakým způsobem se vyvíjí ta čínská armáda a jak masivně investuje. V současnosti je stále ještě na druhém místě s tím, že roční rozpočet čínské armády činí nějakých 200 miliard dolarů a první Amerika má nějakých 700 miliard dolarů, takže je to více než trojnásobek. Nicméně Čína také dbá na to, aby investovala do technologií, které mají takzvané duální použití, což znamená, že technologie jako například umělá inteligence nebo robotika a letecký vesmírný průmysl se dají využít jak v civilním sektoru pro nevojenské účely, tak i pro ty vojenské. Takže je otázka, nakolik vlastně těch 200 miliard odpovídá realitě a zda Čína už nedosahuje té pozice, že nějakým způsobem může kontrolovat vojenskému postavení Spojených států. S tím souvisí i skutečnost, že Čína v roce 2012 postavila, respektive převzala od Ukrajiny a následně přestavila první letadlovou loď. O několik let později přidala další a v současnosti rychlým tempem dostavuje další a předpokládá se, že do roku 2030 bude mít až 6 letadlových lodí, které reprezentují ten mocenský nástroj pro šíření a vymáhání svého vlastního vlivu. A ještě když jsme tedy u této mapy, tady je asi důležité zmínit, jakým způsobem se k tomu staví Tchaj-wan, tím, že ten v roce 1947 ještě jako republika, Čínská republika, která vládla tehdy i na pevninské Číně, vymezila takzvanou linii devíti čar, která vlastně symbolizuje ty čínské nároky, které můžeme vidět až do současnosti. Nevím, jestli je mapa vidět, respektive ty čáry, jo. Ty červené body vlastně, které začínají pod Tchaj-wanem a vedou až na jih Číny, nějaké 2000 kilometrů pod tu pevninu Číny. Tak v roce 1947 byly poprvé takto definovány ty nároky až po nějakých 80-90% toho jihočínského moře. Tady je tedy zajímavé, jak jsem zmínil, ta pozice Tchaj-wanu s tím, že v rámci toho politického systému na Tchaj-wanu doteď existují dvě frakce a jedna z nich si také nárokuje vlastně celé to území jihočínského moře, zatímco druhá už nějakým způsobem odpadá nebo spíše se zaměřuje na to vlastní postavení a jakousi autonomii a samostatnost v rámci toho mezinárodního společenství. A já myslím, že to bylo vynikající a k té otázce Tchaj-wanu my se ještě dostaneme. Já možná bych navázala na to, co ty jsi říkal. Ty jsi tady zmiňoval často ambice Číny pod vedením teda nynějšího generálního tajemníka, to, jak se to mění, to, že vzrůstá asertivita, touhu stát se velmocí nejen teda regionální, ale vlastně celosvětovou. K té velmocenské otázce se ještě dostaneme, ale my tady vidíme na té mapě, vlastně je zajímavý pohled na to, že
že tady skutečně z té Číny, vlastně když se podíváme na tu oblast Jihočínského moře, tak ze samotné Čínské lidové republiky jako takové je tam vidět vlastně jenom takový jako malinkatý výsek. Máme tady spoustu jiných zemí, spoustu jiných jako národních vlád. Jak ty se k tomu, a tady bych možná poprosila o odpověď oba pány, každý, kdyby se podělil nějak o svůj pohled, jak ty se k tomu staví, když mají takového velkého souseda, který si moc nebere servítky a který si víceméně dělá, co chce a určuje si pravidla bez ohledu na nějaké mezinárodní smlouvy. Jakou mají oni možnost vlastně prosazovat ty svoje nároky, které, jak tady zaznělo, taky často datují hluboko do minulosti a ostatně stávalo se i v minulosti to, že se třeba střetli oni mezi sebou, že to není jenom konflikt vždycky Čína versus nějaká ta země, ale že vlastně i spolu třeba bojovali, byly tam nějaké ozbrojené střety a tak. Tak co jim vlastně zbývá tváří v tvář takovéhlemu panovačnému sousedovi, řekněme? Tak já bych asi jen stručně řekl, že pochopitelně z jejich pohledu se nejedná úplně šťastnou situaci, kdy Čína si narokuje celé území toho Jihočínského moře a v historii byly znatelné jak protesty, tak i konflikty, kdy už v roce 74 došlo k ozbrojenému střetu mezi Čínou a Vietnamem, kde zemřelo až nějakých 70 vietnamských námořníků, respektive obyvatel těch Paracelských ostrovů. Ti se následně museli přesunout na Spratlyho ostrovy, kde ovšem Čína připlula za 14 let později, v roce 88. A situace se v podstatě opakovala, opět tam došlo k těm přibližně 70 úmrtím, takže z těch okolních států se dá říci, že Vietnam má takové nejvíce kritické vztahy s Čínou. Nicméně oni zlepší nejsou ani ty filipínské nebo malajské. Brunei v tomto svým způsobem relativně neutrální, respektive ta si nenárokuje ty ostrovy pouze své výsostné ekonomické zóny, kde tedy probíhá těžba ropy. Ale... Jo, tady asi předám slovo teda. Tak, já děkuji. Jenom bych ještě doplnil k tomu, co říká pan kolega, k tomu rozpočtu vojenskému, abyste si udělali trošku představu. USA přes 700 miliard amerických dolarů, Čína teda kolem 250, je to v posledních dvou, a Rusko kleslo na 40 až 50 s ohledem na její miliard, s ohledem na propad ruské ekonomiky. Tak abyste si, a ročně, ano, do armády, takže to jsou jako obrovské rozdíly. No a tady Filipíny, už pan kolega nakousl, Filipíny dokonce dali Čínu k mezinárodnímu soudu, k arbitráži, potom k mezinárodnímu soudu, který rozhodl, že Čína se má zdržet těch svých, že jí rozhodně ostrovy nenáleží, že je to prostě terra nullis, která byla vlastně prázdná a měla by taková zůstat. Čína okamžitě na to reagovala, že takové rozhodnutí prostě neuznává, nebude se jim řídit. Ty státy mají určitou možnost v tom, že jsou integrovány ve velmi úspěšném integračním seskupení, řekl bych, že po Evropské unii druhá nejrozvinutější integrační zóna ASEANu, čili asociace zemí jihovýchodní Asie, která zahrnuje všech 10 států od Myanmaru až po ty Filipíny, Indonésii, s tím, že ty 4 na, jako bylo Myanmar, Laos, Vietnam, Kambodža, byly přijaty až mnohem později, až po 90. letech. A oni se dohodli, že tyto ostrovy se mají řešit, nebo jejich vlastnictví řešit mírovou cestou. Tak se dohodlo těchto 10 zemí, respektive těch, kteří v tom jsou jaksi přímo zaangažovány, a Čína, která se připojila k ASEANu, protože ASEAN dneska vlastně buduje jakousi širší zónu, nejdříve to bylo ASEAN plus 2, to byla Japonsko a Korea, potom ASEAN plus 3, pak ASEAN plus 4, ještě Indie přibyla k tomu a teď ASEAN plus 6, Austrálie s Novým Zélandem. Čili ASEAN má skutečně obrovský zájem, aby se věci řešily. Ona v ekonomické oblasti potlačuje všechny konflikty do pozadí. Je velmi úspěšná i v tom, že těm slabším členům dává určité výhody nebo delší lhůty na zavedení určitých společných aktivit a podobně. Budují se tady celé zóny
takové rozvojové, velký Mekong, Bimsek a tak dále. Prostě to jsou skutečně obrovské úspěchy, ke kterým ty země dosáhla. Čína to v podstatě nabourává tím svým chováním, protože dává najevo, ty ostrovy prostě si budeme zabírat. Zabrali si zatím vojensky tři, oni tvoří takový trojúhelník, ale viděli jsme, že Vietnam také nezaostává. Už tu padlo. Vietnam je, dalo by se říct, velmi, velmi tvrdě jaksi proti těm čínským nárokům a jede si ve svém, už zažil i napadení, to byl rok, myslím, 79, že byl za to, že pomohl Kambodži, tak ho Čína se rozhodla strestat, že jo, pak zase se stáhli, protože zjistili, že teda ten odpor je velmi, velmi silný. Filipínský prezident nadbíhal čínskému prezidentovi několik let, prezidenta Obamu dokonce nazval velmi vulgárním a sprostým, jako čupčí syn nebo něco podobného svého času a dával najevo, že zruší všechny smlouvy z USA, no a teď už je zase jaksi opatrnější, už zahájili jaksi opatrnější politiku, takže musí jít společně, jinak nemají šanci. Malajzie je dlouhodobě, ještě doplním, taková protičínská. Ona dokonce po nástupu před 4 lety nebo 3 lety, kdy zvítězil prezident, jehož jméno mi teď vypadlo, a měl 91 let, tak ten zrušil všechny smlouvy, které byly ohledně toho čínského projektu jeden pás, jedna stezka, ale potom onemocněl a druhý ten to už zase vrátil, ale je velice opatrná Malajzie v tomto směru. Číňané tam tvoří třetinu populace a jsou vlastně v postavení jakoby diskriminované menšiny, což u Islámského státu až tak moc nepřekvapuje, ale tady je to dosti silné. No, tam to bylo také spojené s tím obrovským korupčním skandálem, že ty. Ale abychom se teda vrátili, protože to bychom se mohli bavit tady až vlastně do rána ohledně toho, jakým způsobem vlastně se třeba pás a stezka promítá v jednotlivých zemích, nejen Asie, ale i třeba u nás v Evropě samozřejmě. Tak jenom já s dovolením navážu na vás. Vy jste říkal, že musí stát tedy ty státy ASEANu jednotně, že jim vlastně nic jiného nezbývá, ale je to v zájmu Číny jednat s nějakým jednotným vlastně společenstvím, co se týče toho, vím, že ASEAN je především teda ekonomické sdružení, ale co se týče toho geopolitického vlivu, nemá raději Čína to, když rozděluje a jedná, tak říkajíc, jako tváří v tvář s tou danou zemí. To je ten princip té oboustranně výhodné spolupráce. No, je to přesně tak, že Čína se snaží o dvoustranné kontrakty i v tom projektu, ten jeden pás, jedna stezka, protože ten projekt jim dává potom obrovské výhody, té převahy toho silného státu, který nadiktuje podmínky. My vám tady vybudujeme, vy nám dáte to a to. Vy si ale musíte to spolufinancovat, ale ty peníze si musíte půjčit u našich bank a my budeme rozhodovat, jaký tam bude úrok. A protože nemáte na splácení, tak jako my si od vás za nějaký peníz pronajmeme nebo koupíme pobřeží nebo určitou další zónu. Posílají tam samozřejmě svoje čínské pracovníky, kteří jsou další taková, že ti už se tam odsud nehnou, když se někde usadí, takže to je další snaha vlastně Číny v takových, Kambodža je typickým příkladem země, která je dneska propachtovaná Číně, v podstatě Hun Sen, premiér, který tady je už 40 let, že jo, nebo od 79. roku, tak jde Číně v podstatě velmi na ruku. Je to o korupci, Čína korumpuje neskutečným způsobem ty místní politiky, místní podnikatele a tak dále. No a to možná teď teda poprosím Davida, ono tohle to vlastně není nic nového, to se děje dlouho, bavíme se tady o pořád vlastně regionálním sporu de facto, tak teď možná bychom to trochu přenesli do toho, proč vlastně by to mělo pálit třeba i nás, kromě toho tedy, že vlastně jeho Čínským mořem prochází velice důležitá vlastně námořní trasa obchodní, která vlastně druhá asi nejživější na světě, která vozí zboží i k nám. Tak jak je možné, a tady bych se vrátila znovu k tomu úvodu a k té citaci, kterou jsem to uvedla celé, jak je možné, že se na základě tady toho, co zatím jako nevyznívá jako nějaký potenciální velký konflikt, natož vlastně válečný střet, že se o té potenciální válce mluví, nebo že se mluví o tom, že se tam může stát minimálně něco, co prostě zvrátí třeba
nějaké globální rozložení sil teď? Co si myslíš, Davide? Tak tady je dobré si uvědomit, že ačkoliv všechny státy mají zájem na tom, aby ta situace nepřešla v nějaký otevřený vojenský konflikt, tak opravdu kolikrát stačí drobnost a ta situace opravdu může eskalovat až za hranice toho, co si můžeme představit. A zde bych zmínil třeba jednu konkrétní situaci z dubna roku 2001, kdy americký průzkumný letoun letěl pod ostrovem Hainan, což je pod čínskou pevninou ta červená kulička. Tak. A tam došlo ke kolizi s čínskou stíhačkou, jejíž pilot zahynul a následně ten americký průzkumný letoun, který měl posádku, myslím, 24 lidí, musel nouzově přistát na tomto ostrově. A bylo z toho obrovské diplomatické fópa, muselo se vyjednávat a propustili tuto americkou jednotku až po nějaké době s tím, že se nejvyšší američtí představitelé museli omlouvat. Takže kolikrát opravdu stačí nějaká menší záminka nebo rozbuška a to, co se snaží řešit do té doby mírovou cestou, tak může přerůst v něco komplikovanějšího. A jinak, abych se vrátil tedy k té otázce, proč nás konkrétně by měla zajímat třeba tato oblast, je i otázka toho námořního obchodu, kdy cokoliv, co se odehraje zde, tak má přímý dopad na globální námořní obchod, tím pádem třeba i ceny zboží a surovin, které se dováží z Číny a že jich požehnaně. Takže jen za poslední rok, což bylo ovšem v souvislosti spíše s koronavirem a vlastně s tím výpadkem těch distributorských řetězců, stouply ceny kontejnerů z Číny na 3- až 4-násobek. Takže v momentě, kdy si firma chtěla něco dovést před 2-3 lety, tak zaplatila nějakých 30 000 korun na naše. Nicméně teďka je to až 3- až 4-násobek, což se promítne potom do života každého z nás. Mohou se zdražovat veškeré suroviny, zboží a další věci, na které tu jsme zvyklí. Takže z tohoto hlediska je tato odvrácená strana zeměkoule nějakým způsobem záhodno sledovat i pro nás. No já vlastně z té analýzy, ze které jsem citovala na začátku, tak tam taky zaznělo takové zvláštní, myslím si, pozoruhodné srovnání a ten autor vlastně si vzpomněl na antiku a na Peloponéskou válku, kde spolu válčili Atény se Spartou a v podstatě to použil jako nějakou analogii toho, co se děje dnes, že vlastně nějaká nová nastupující dravá mocnost, která je sebevědomá, ohrožuje mocnost, která jako dodržuje, bo je to teď ta mocnost největší, aktuální, která ovšem propadá čím dál hlubší úzkosti a strachu z té a vlastně obavám z té dravější velmoci a přirovnal to právě ke vztahu, který teď panuje mezi Spojenými státy a Čínskou lidovou republikou. Tady možná poprosím také vás oba, jak budete chtít odpovědět, jaká je role Spojených států v téhle oblasti, proč tam třeba tak často se setkáváme se zprávami, že tam proplouvají nejen tedy jeho čínským mořem, ale i tajvanskou úženou, ke které se taky dostaneme, ještě ty americké lodi, proč tam třeba míří Britové nebo zamířili, proč Američani proletávají nad těmi ostrovy, monitorují je, jsou záznamy, vlastně jsou i novináři třeba vzali na palubu, takže tam jsou zachycené vlastně i na videu střety s Číňanama, kteří vlastně ze spodu z těch ostrovů varovali ty americké letouny, aby se stáhly a oni jim tam opakovali fráze o tom, že se jednají podle mezinárodního práva, že jsou tam na místě, tak jaká je pozice Američanů? Tak Spojené státy od konce druhé světové války, v podstatě východní část Asie, západní Pacifik, vnímali jako velmi strategicky důležitou oblast, kde je třeba zadržovat komunismus, což se úplně nepodařilo, protože ve Vietnamu, jak známo, pohořeli s tím, že nakonec Vietnam pohltili komunisté celý. V Laosu dodnes vládnou takový trošku
buddhističtí komunisté, když bych to takhle řekl, protože oni dneska se hlásí i k buddhismu, na rozdíl od pravověrných komunistů. V Kambodži je to také takový jako trošku režim, který není sice komunistický, ale vykazuje podobné rysy teda socialismu. Takže pro Američany to zadržování se nepovedlo, ale v každém případě má smluvní závazky s Japonskem a s Koreou, protože s Japonskem to bylo nutné z toho důvodu, že Japonsko bylo poražený stát. Dohodlo se, že nebude budovat armádu, což dneska se začíná, jak si o tom uvažovat, revidovat, jestli Japonsko nemá začít více spoléhat na vlastní síly. Ostatně o tom též se mluví v Evropě. S Koreou to bylo jasné, korejská válka, agrese Severní Koreje, takže potom Američané jak si Koreu museli nějakým způsobem zaštiťovat. S Tchajvanem to byla dlouhodobá ochrana Tchajvanu do té doby, než strategicky pro Američany se stalo výhodnější uznat Čínskou lidovou republiku, která mezi tím přešla do tábora, který stál proti Sovětskému svazu. Takže ono je to vždycky všechno komplikované a v té geopolitice vždycky platí to staré britské Lorda Palmerstona, bývalého tehdy z 19. století ministra zahraničních věcí, který říkal, že Británie nemá žádné přátele ani nepřátele, ale má jenom svoje věčné zájmy. A to mají i Číňané, to mají Američané, Rusové, i ty malé státy, byť samozřejmě malé státy se musí vždycky nějakým způsobem hledat spojence, aby i ty svoje zájmy si mohli potvrdit. No a otázka USA se ukáže teď. V Afghánistánu opět, dal by se říct, ten debakl, který nastal s tím ústupem, který vlastně spojenec afgánská vláda hodili flintu do žita, přenechali obrovské množství zbraní, takže Američané do značné míry vycouvali z toho prostoru Blízkého středního východu a je teď otázka, do jaké míry budou hájit zájmy tady na východě. Čína dává dlouhodobě najevo svůj záměr pohltit Tchaj-wan, s tím, že Tchaj-wan je prostě čínská provincie. Byť komunisté na Tchaj-wanu nikdy nevládli, vždycky říkám, oni říkají zbouřenecká provincie, ale oni neměli nikdy pod kontrolou, takže zbouřenecké provincie jsou na pevnině oproti Čínské republice, protože tam vládne legálně režim, který, jak říkal pan kolega, vládl na pevnině, ale prohrál ve válce. Tchaj-wan je dneska vlastně dominantní ve výrobě čipů, jenom tak na okraj, a jinak je to skutečně velmi významná ekonomická mocnost, dalo by se říci, s firmami na světové špičkové úrovni v těch moderních technologiích. A teď je otázka, jestli Američané jsou ochotní a budou ochotní vlastně ten Tchaj-wan bránit, pokud by Čína se rozhodla, že ho vezme útokem. Jsou různé expertízy, že by to trvalo 2-3 měsíce, že v podstatě by neměl Tchaj-wan dlouhodobě sílu sám se bránit, ale Spojené státy americké sice mají smlouvy s Tchaj-wanem, ale nikoliv o tom, že přijdou na pomoc v případě napadení, jako to mají s Japonskem nebo s Koreou. A pokud by tady selhaly Spojené státy americké, tak Čína už má otevřenou cestu dál, protože země ASEANu by se určitě vlastně snažili dohodnout, aby se vyhnuli nějakému násilnému napadení ze strany Číny a snažili by se z toho vydolovat co nejvíce ekonomicky. Čína expanduje i do celé Oceánie. Tady to byla doména Tchaj-wanu ještě před 15-20 lety. Většina těch malých států Oceánie, které jsou sice maličké, ale mají obrovské teritoriální vody, které jsou zase pro Čínu jako zdroj potravinový a tak dále, čili snaha tady lovit v těch výsostných vodách je velmi důležitá. A Číňané ten Tchaj-wan přeplatili, už tam zůstává jenom Palau, tam jsme byli, tam jsou krásné cesty, všechno stavěno, made in Tchaj-wan, dávají to tam jaksi na cedulích, ale je otázkou jenom, než je i tady přeplatí, takže ono to, ta Čína skutečně se jí podařil obrovský průlom, dneska už je jenom 15 zemí, které uznávají vládu tedy Čínské republiky na Tchaj-wanu, nikoliv teda tu
komunistickou. Takže i to je ukázka toho, že Čína je na postupu a Američané v této fázi jsou, dalo by se říct, v určité defenzivě. A bude hodně záležet na tom, jestli půjdou cestou nějakého, tak jako Evropané vždycky ustupujeme a dohodneme se s někým a on potom, jak vidí, že ustupují další, tak přitlačí na pilu, tak jako to udělal kdysi Hitler. A pokud Američané začnou také takhle ustupovat, tak si myslím, že mají Číňané cestu otevřenou. Rusové budou víceméně jenom se přiživovat na tom všem. Oni se snaží s Čínou být za dobře, ale Číňané mají v Rusku obrovské zájmy. Celá Sibiř je dneska plundrována v podstatě už čínskými firmami, zase i čínští pracovníci tam jezdí dolovat, protože těžit dřevo a podobně. Čína v podstatě Rusy vyřadila ze hry z Arktidy s tím, že Rusové chtěli rozšířit svoje teritoriální vody na bázi mořského práva o dalších 200 námořních mil a Číňané řekli, ne, to neuznáváme, byť na toto právo podle toho námořního práva Rusko mělo požádat, mohlo požádat, ale to musí schválit OSN a to Čína nedopustí. Čína řekla, my chceme, aby Arktida byla otevřena všem, hotovo. A Rusové to akceptují. Já ještě tady se vrátím k tomu, vy jste říkal, že je otázka, jestli by Spojené státy přišly na pomoc Tchajvanu, kdyby vlastně Čína tam poslala armádu nebo nějakým způsobem na ten ostrov významněji zaútočila. Takže moje otázka zní, existuje, a to by možná teda byla otázka na Davida, existuje nějaký způsob, jak se dozvědět odpověď na tuhletu otázku, jiný způsob, než to, že opravdu budeme svědky toho, že třeba, když zůstaneme teda u otázky Tchajvanu, že uvidíme na Tchajvanu čínskou lidovou armádu, nebo jakým způsobem vlastně teď se třeba změnila situace pod vládou Bidena, když nastoupil, co vlastně vidíme jako z jeho strany vstříc vůči tomu regionu a třeba právě i ve světle toho, co se stalo v Afghánistánu teď. Tak já bych začal ještě šířej, co se týče těch aktivit a nějakého angažování Ameriky v tom Jihočínském moři, tak primárně pro ně jde o svobodu plavby, kdy mohou volně proplouvat americké lodě a další nějaké jednotky, ani ne tolik vojenské, jako spíše obchodní skrze tyto vody, aniž by se museli identifikovat a dávat o sobě vědět té čínské straně, což počínaje dneškem, tedy si Čínská lidová republika nárokuje. Nicméně něco podobného nastalo už ve východním Čínském moři, které je tedy na sever od Tchajvanu, kde je pro změnu identifikační pásmo protivzdušné obrany od roku 2013. Nicméně toto pásmo zahrnuje i jiné teritoriální sporné oblasti, jako jsou ostrovy Tiaoyu v čínštině, Senkaku v japonštině, a zde Japonsko, které samozřejmě jako majitelem těchto ostrovů nebo vlastníkem, tak odmítá se nějakým způsobem legitimovat nebo identifikovat čínské straně, i když si to nezákonně tato strana žádá. A co se týče tedy té změny politiky, tak určitě, jak už tady pan profesor zmínil, je důležitá otázka Afghánistánu, která v současnosti nějakým způsobem rezonuje i v čínských státních médiích, které náležitě dávají najevo to, že se z jejich pohledu jedná o debakl, o fiasko a o pád toho mocenského hegemona, který tady fungoval posledních několik desítek let vlastně neohroženě a předtím během studené války, tedy se Sovětským svazem v bipolárním světě. A Čína má pochopitelně zájmy i v Afghánistánu, je to její sousední země a skrze Bachánský koridor, kde se staví momentálně silnice, tak teoreticky můžou plynout velké investice do těžebních projektů na území Afghánistánu. A teď, když se dostaneme tedy k tomu Tchajvanu, tak asi jediná možnost, jak zjistit odpověď na tu otázku, je mít křišťálovou kouli, ale to bohužel nemáme, takže můžeme pouze spekulovat a částečně se opírat například o dohodu ze 70. let mezi Amerikou a Tchajvanem, kdy Amerika tedy nějakým způsobem vyjádřila jak pospolitost, tak i případnou podporu, ale spíše v té rovině, že budou dodávat defenzivní technologie a zbraně, ne tedy útočné, a je otázka, jakým způsobem
se tato smlouva, která je postavená velmi ambivalentně, dvojsečně, opravdu se nedá říci, jestli by Amerika vlastně riskovala nějakým způsobem postavit se za svého spojence v této oblasti až tím způsobem, že by otevřela konflikt s Čínskou lidovou republikou. Já bych jenom dodal, že jestli Amerika si chce zachovat to, že je pořád hegemonem, tak v podstatě musí uzavřít s Tchajwanem smlouvu, že ho bude chránit, protože Čína si nedovolí napadnout spojence Spojených států amerických. Ale hrát si na takovou tu ambivalenci, že uzavřu smlouvu, ale budu dodávat zbraně, ale jenom obranné, a to prostě nejde. Ten svět se dostal skutečně do nějaké situace, kde pokud Američané chtějí, tak to musí udělat a nesmí Tchaj-wan ztratit, protože jestli Čína obsadí Tchaj-wan, tak prostě Amerika se může jít jako klouzat. Nemají Japonci, okamžitě začnou také s Čínou vyjednávat, protože taky nemají šanci jít do nějakého velkého konfliktu. Takže je to svým způsobem alfa a omega americké politiky. A teď je otázka, jak se v Americe rozhodnou. Trump byl hodně izolacionistický, aby se vycouval i z projektu toho transpacifického společenství, možná jste o tom slyšeli, které nechtělo přijmout do svých řad Čínu, no a oni následně začali teda s Čínou jednat, že vytvoří teda bez USA, ale s Čínou. Takže je vidět, že stačí malinko v té americké politice a ty státy začnou jednat okamžitě jinak. Tak milí hosté, já už tady vidím zvednutou ruku, zrovna jsem vám chtěla připomenout, že máme 8 hodin, takže kdykoliv ještě byste se chtěli něco zeptat, dám vám hned prostor a ještě potom bych ráda tady zmínila jednu velice důležitou věc, a to možná, ale třeba někdo z vás by se zeptal taky, a to je otázka ekologie, protože se tady bavíme o geopolitice, bavíme se o obchodu, ale ta oblast je velice důležitá taky, co se týče životního prostředí, nějaké mořské biodiverzity, a to, co se tam teď děje, může mít vlastně dopad na to, jak bude vypadat naše planeta v budoucnosti. Takže to bychom se taky měli ještě probrat a já teda předávám tady kolegyni. Děkuji mnohokrát, děkuji za úžasnou debatu. A má otázka je možná trošičku odpovědí na tu otázku nebo na reakcí na ty vaše odpovědi. V poslední době můžeme vidět, že Spojené státy nebo administrativa Bidenova začala být velice vstřícná vůči Tchaj-wanu. Zrušili to pravidlo, že vysocí úředníci americké administrativy nesmí Tchaj-wan oficiálně navštěvovat. To se změnilo, tak mě by možná zajímalo, jestli třeba toto není nějaký, nebo jestli třeba ještě vidíte nějaké jiné kroky, které by potvrzovaly to, že Spojené státy jsou ochotny Tchaj-wan podporovat a nějak dál podpořit případně. Děkuji. Máte pravdu, ty vstřícné kroky tady jsou. On i prezident Trump vlastně jako první blahopřál prezidentce tak blahopřáli ke zvolení prezidentkou, což v Číně komunisty teda těžce pobouřilo, ale pořád si myslím, že pokud nedají otevřeně najevo a neuzavřou s Tchaj-wanem smlouvu, prostě jestli chtějí chránit demokracii, Tchaj-wan je plně demokratický stát dneska, stejně jako Korea, stejně jako Japonsko, index demokracie je tam dneska vyšší než u nás, že jo, FOUS. Ne o moc, ale o trošku, čili je to skutečně demokratický stát, ale bohužel ta politika západní dlouhodobě je taková relativistická. Ono to vidíme i na Izraeli, k tomu se můžete samozřejmě mít různé názory, ale podporovat prostě Izrael si myslím, že je alfa a omega západu. Prostě a tvrdě, jednoznačně a nenechat, aby se ocitl v izolaci. Tady zase prezident Trump udělal kus dobré práce, že vlastně dostal k jednacímu stolu 4 arabské státy, které uzavřely dohodu vlastně s Izraelem, uznali ho oficiálně. Takže je to o politice, teď samozřejmě USA budou hrát zase možná dlouhodobě i vnitřní válku, pořád mezi republikány a demokraty, ale budou muset zakopat válečnou sekeru trošku a začít se věnovat těm mezinárodním otázkám. Jakmile USA jako rozhodující velmoc, takový ten globokop, když to řeknu globokop, takovou velmocí globokopem byla prosím.
Aha, tak prý to chrastí, činila Británie, která zasahovala do konfliktu, měla dostatečnou sílu a měnila spojence a udržovala pořádek. K žádnému velkému konfliktu nedošlo. Američané, když vycouvali z té světové politiky po první světové válce, měli dobrý nápad založit společnost národů, která měla zabránit dalším válkám, pak se uzavřeli do sebe a jejich kongres vlastně nikdy smlouvu neratifikoval a dopadlo to, jak to dopadlo. Nejsilnější hegemon prostě obchodoval s Hitlerem, obchodoval s těmi, přijali zásadu, budeme obchodovat s každým, ekonomika je pro nás prioritní. Z toho se musí poučit všichni, ekonomika je sice důležitá, ale prioritní se stává politika. Prostě Lenin to kdysi dobře vystihl, ti idioti kapitalisté si nám prodají i provaz, na kterém je pověsíme. A to je v podstatě i dneska memento, neinvestovat v zemích, která je porušuje hrubým způsobem lidská práva a potom plakat nad výdělkem, že v podstatě oni si dělají stejně, co chtějí a pak nám firmu třeba ukradou nějakým způsobem, nebo změní pravidla, protože v takovýchto zemích žádná pravidla neplatí. Rusko je třeba toho typickým příkladem, kde už spousta zahraničních i našich podnikatelů prostě zjistili, že jim vytunelovali firmu a jsou pryč. A Číňané, věřím tomu, že začnou ještě přísněji měnit pravidla, teď dělají hon na miliardáře svoje vlastní, o tom by spíš mohl tady asi pan kolega něco říci, ale prostě nelze jim věřit, to není země s transparentní politikou, jakmile se přitáhnou šrouby a jeden člověk získá moc, tak si bude dělat v té Číně, co bude chtít a pokud nenajde rovnocenného soupeře, tak bude třeba dalších 30-40 let, než se zhroutí nějak zevnitř jako Sovětský svaz, dělat paseku ve světě, o jaké se nám ani nezdá. Samozřejmě my se musíme, nebo můžeme vycházet z údajů, které švédská agentura SIPRI vlastně zhromažďuje a vydává ročenky, které vlastně říkají, kolik která země dává na armádu, na vojenské účely, včetně toho, jaké je to procento z HDP. Takže ještě jednou, USA to dneska je asi kolem 3,5%, bývalo to přes 4, mírně přes 4%, za Obamy se to začalo snižovat, Trump to zase ohlásil, že to navýší a dohromady v absolutních číslech je to kolem 700 miliard amerických dolarů. Čína, pokud si to dobře pamatuju, byla někde na 240, čili můžeme čekat, to bylo rok 2019, že bude už 250, 260 miliard, to Rusko 40. Tu padla i další čísla, že Čína, letadlové lodě, Američané jich mají kolem 40 dneska. A mají v ponorkách převahu, v atomových ponorkách na atomový pohon, mají převahu v satelitech a v takovýchto zbraních, ale třeba v konvenčních, tam Rusové mají mnohem víc tanků a podobně, takže jsou to taková zajímavá čísla. SIPRI se jmenuje, pokud byste chtěl, SIPRI. Dobře. No ale já jenom tady připomenu, co zmiňoval vlastně na začátku David, a to je to, že to čínské číslo nemusí být, tak mohl bys to ještě zopakovat pro hosta? Tam je asi důležitý ten koncept toho duálního použití, to, že Čína investuje do sektoru, který se primárně tedy tváří jako civilní, jsou to technologie jako umělá inteligence, robotika, nějaké pokročilé elektronické systémy, ale ty se zároveň dají využít i pro to vojenství, takže tam je otázka, pokud do toho ještě cpe dalších několik desítek nebo stovek miliard, jak je potom to skutečné číslo. Tam vnitřní kontrola, jako ve Spojených státech, v podstatě, kde jsou věci, demokratický
se dají ty věci vlastně veřejně kontrolovat v Číně, tak jako v Sovětském svazu. Nikdo nevěděl pořádně, kolik investují. To byly jenom odhady, oni nikdy nezveřejnili. Čili i teď z té Číny se vychází z údajů, které zveřejní a v podstatě na různých odhadech, ale těžko se tam objeví to, co říká pan kolega, že je to investováno do civilního sektoru a ve skutečnosti je sektor vojenský, jenom je to pod pláštíkem. Jenom jestli ještě můžu navázat na to, co jste zmiňovala předtím, a to je sice role těch investic a firem vlastně amerických, které nějakým způsobem působí na tom čínském trhu a vnímají ho jakýsi zlatý důl. A tady je potřeba si uvědomit, že v momentě, kdy ty korporáty upřednostňují jednání s režimem, který skutečně potlačuje ta lidská práva před větší kooperací se systémem, který hájí demokracii a svobodu, tak potom ta politika může jít právě na druhou kolej a obávám se, že to by nebylo úplně dobré. Takže tady je důležité, aby se skutečně banky, velké firmy, ať už z Ameriky, tak z dalších západních zemí, skutečně zamysleli nad tím, s kým chtějí udržovat větší vztahy, jestli je to ČLR nebo Tchaj-wan. Když Čína začala otevírat dveře zahraničním investorům, tak se tam okamžitě cpaly evropské firmy, Japonci a Američané byli drženi, jaksi to byla ta doložka nejvyšších výhod, která neměly všechny země, komunistické země ji neměly, takže Čína ji neměla, nemohli tam jít ti američtí investoři investovat a ti tlačili na tu vládu, teď oni nám všechno vyberou, Evropané, Japonci, pokud se tam nedostaneme i my, no tak to potom otevřeli a americké firmy samozřejmě začaly také velmi intenzivně to. Bez toho zahraničního kapitálu by Čína nebyla ani na desetině toho, co dneska má. Tam fungoval klasický příklad difuze inovací. Šlo prostě do těch kontrolovaných pobřežních zón, tam si natáhli svoje lidi, kteří byli vyškoleni a kteří pak byli posíláni do vnitrozemí, aby ty svoje nové poznatky předávali dál. A samozřejmě špionáž a kradení, to bylo, je dodnes jeden z velkých problémů, autorská práva, v podstatě kradení know-how a tak dále, patentů, kopírování. A to nedělají jenom Američanům, to dělají Rusům, oni odkoupí od nich jedno letadlo sofistikované, doma ho rozeberou a pod jiným názvem ho vyrobí prakticky v identické podobě a Rusové se jenom vztekali a nezbylo nic jiného, neprodali žádné další. Číňané si je, teď nevím, který to byl typ, mám to v některých materiálech poznamenáno, ale v hlavě to teda nenosím. Já jenom tady ještě si dovolím takovou drzou věc a zahalím se jako do praporu komunistické strany Číny a budu reagovat tady ze strany Pekingu na to, co ty si říkal o těch lidských právech. Oni by ti namítli, že jim také záleží na lidských právech, ale potíž je, že oni je definují úplně jinak, než je definuje vlastně Všeobecná deklarace lidských práv. Že? Takže to potom se potom i promítá na úrovni těch mezinárodních institucí, jako je třeba Rada OSN pro lidská práva a podobně, kde Čína vlastně, nebo Čína, Čínská lidová republika nabírá na síle, prosazují se tam její rezoluce a podobně. A tady vlastně v souvislosti s tím, jak jste i vy, pane profesore, zmiňoval, jak funguje vlastně ten systém nějaké vnitřní kontroly nebo nefunguje v Číně, nějaké, jakoby, dejme tomu, diverzifikované, tak jenom abychom se dostali ještě k té ekologické otázce, tak já jsem narazila na slova nějakého právě amerického profesora mořské biologie, který se tou oblastí Čínského moře zabývá a právě říkal, že úplně to nejhorší, co můžete udělat pro korálové útesy. A to teda bych připomněla, že vlastně velká část těch ostrovů jsou právě původně, jak už říkal pan profesor na začátku, korálové útesy, tak je to, že zasypete pískem a štěrkem. Což je vlastně přesně to, co se děje při budování těch umělých struktur, těch ostrovů tam. Zároveň i my jsme se bavili před debatou, kdy jsme se vlastně povídali o tom, jak to povedeme a zmiňovalo se to i tady, začíná se tam prosazovat turismus, mluví se už nejen o nějakých vojenských základnách, ale také o tom, že by tam zejména teda Čína, ale nejen ona, i ty ostatní státy budovaly nějaké turistické rezorty, duty free shopy, hotely a podobně. A tenhle ten profesor, ten mořský biolog říkal, že vlastně jediný důvod, proč se o tom, co se v tom jeho čínském moři v oblasti ekologie děje,
proč se o tom nemluví víc, o té katastrofě, která se tam teď odehrává ekologické, je to, že vlastně nikdo z těch vědců, kteří by na to mohli jako upozornit a vzbudit ten alarm, tam nemá přístup do těch, a že on má vlastně kolegy ze všech těch zemí, včetně Čínské lidové republiky, a že ví jen o některých kolezích z té Čínské lidové republiky, které tam čínská armáda vpustila na ty ostrovy, kteří tam zaznamenali ten dopad vlastně toho, co z toho ekologického hlediska, co se tam děje, jak se to neskutečným způsobem ničí, jak tam vlastně vymírají jako celé živočišné druhy. No ale potíž je v tom, že jim nikdo v té Číně nedovolil, aby ty poznatky svoje publikovali v nějaké podobě, kdyby se mohly dostat vlastně před oči celosvětové veřejnosti. Takže jestli byste ještě mohli k tomuhle něco říct, protože to si myslím, že je velmi důležitá otázka taky. Já si myslím, že pan profesor o tom sice bude vědět víc, ale jen bych zmínil jednu věc, co se týče toho vědeckého výzkumu v Jihočínském moři. Tak už od nějakých 90. let tam probíhá kooperace Číny s Malajzií, s Filipínami, s Vietnamem. Nicméně ty vědecké poznatky a znalosti Čína právě uzurpuje pro sebe a v momentě, kdy má nějaká relevantní data, tak si je povětšinou nechává pro sebe a nějakým způsobem si je potom využívá dost možná i pro ty vojenské účely. V momentě, kdy tam bude potom stavět ty své runwaye nebo umělé ostrovy, tak ty civilně získané poznatky opět může využít podobně jako to duální použití i pro ty vojenské potřeby. Já toho mnoho nevím, protože to není moje parketa ekologie, ale je jasné, že podle těch činů, když vybagrujete kus útesu těch korálů, no tak zničíte samozřejmě ten život, a když to potom smícháte s betonem a s cementem v nějaký beton, no tak vytvoříte něco, v čem ten nic nežije. Ono samozřejmě potom zase v tom okolí nějaký ten život se může objevit, ale když tam budou vlastně splodiny z těch motorů a podobně téct, a jak známo, ani Rusko, ani Čína si nikdy nedělali z ekologií příliš velké trápení. Země velké, však po nás potopa. Bohužel Rusko v tom byl, Sovětský svaz v tom byl typicky 20% území zničeného ekologicky nebo těžce postiženého ekonomicky. Tam se někdo hlásí. Jenom dodal ještě, že jsem narazil vlastně na jednu informaci, že co se týče těch korálových útesů, tak od 50. let již 80% z nich bylo zničeno nebo nějak nenávratně poškozeno, takže nevím, jestli je za 5-12 nebo už možná 5-12, co se týče nějaké záchrany té biodiverzity a zachování té ekologické rozmanitosti, ale je opravdu škoda, že vlastně pro ty mocenské zájmy nebo výstavbu tady těch objektů upadají tyto krásná místa. Je fakt, že útesy mizí i sami od sebe, prostě mořský příboj je rozbije, a to, co útes je v podstatě něco, co není trvale nad hladinou moře, co při přílivu je v podstatě, proto na útesech vlastně nic neroste, kromě řas a nějakých teda rostlin, které jsou schopny, nebo živočichů, které se přepí a prostě žijí chvíli na vzduchu a chvíli v moři. Takže ta biodiverzita není tak na takových ostrůvcích veliká, tam skutečně nízká, ale důležitá. Já jsem se chtěl jenom zeptat, že vlastně několikrát se zmiňovalo Rusko, jakožto taková, dejme tomu, země, která zastává přátelskou politiku vůči Číně, ale chtěl jsem se zeptat, jak se k celé té situaci v Jihočínském moři a vůči Číně vymezuje jiný, dejme tomu, protipol, a to je Indie, která by mohla být, jak to říct, ona má takovou politiku kontrolované agrese, že sem tam jsou vlastně v Himalajích a tak nějaké konflikty mezi Indií a Čínou, a jak ta se k tomu staví, jestli by nemohla být jako tím pomyslným jazyčkem na vahách? To byl velmi dobrý dotaz a jsem rád, že padl, protože rivalita mezi Čínou a Indií je v podstatě také jistou nadějí na záchranu, protože Indie skutečně je země, která může konkurovat, má zhruba stejný počet obyvatel, ekonomika dlouhodobě roste, sice ne až tak rychlým tempem jako ta čínská v počátcích, ale pořád posledních 25 let Čína roste průměrně 7% HDP ročně, udělali obrovský pokrok, zejména zase v moderních technologiích a podobně. A brání se tomu, co Čína dělá, to znamená Indie reaguje na to. Čína totiž buduje v rámci toho svého jednoho pásu, jedné stezky, takzvaný se tomu říká perlový náhrdelník.
eufemisticky. To jsou přístavy, které si Čína pronajímá a tvoří jakýsi náhrdelník na tom pobřeží té jižní Asie. A Čína se tomu samozřejmě snaží bránit tím, že se snaží také proniknout, uzavřít smlouvy se svými sousedy nebo na Mauriciu, aby tam na Sejšelách, aby tam mohli vybudovat nějaký přístav. A otázka je právě toho, že má s Čína a Indie nevyřešené problémy. Čína zabrala kus Kašmíru, Jammu a Kašmíru, takzvaný Aksai Čin, který sice téměř neobydlený, ale důležitý pro propojení s Pákistánem a Pákistán jim ho v podstatě poskytl, protože tento zabral jako první. No a druhým je potom takzvaný jižní Tibet, čili to, čemu v Indii říkají Arunachal Pradesh, což je svazový stát v Himálajích, který vlastně kvůli němuž vznikl i konflikt v 60. roce, jestli se nemýlím, kde se pustili vlastně Čína z Indii do sebe. Indie tehdy prohrála, vlastně, ale Číňané se stáhli z toho území. Nedrželi ho dodnes, ale na jejich mapách pořád je to území, které vlastně chtějí, a teď tam byly zase nedávno přestřelky. No a Indie velmi úzce začala spolupracovat právě i s ASEANem, takže pro ASEAN je určitou nadějí, že pokud teda Čína bude taková, jaká je, tak že Indie, která je také jadernou mocností a určitě buduje další arzenál, aby byla dostatečně chráněna před případným napadením, tak je velkým možným spojencem pro ASEAN. Bohužel na její západní hranici naopak Čína boduje velmi těžce koridorem přes Pákistán do přístavu Gwadar, který má propojit v podstatě vzpůrnou provincii Xinjiang a Tibet přímo s Indickým oceánem. Takhle musí v podstatě obeplouvat lodě, nejsou tam přímé spojnice a tenhle ten koridor, vlastně kvalitní dálnice, se buduje, tak by měla propojit, a Pákistán je teda hodně závislý na Číně. A vlastně je to svým způsobem logické, protože je to rival Indie a našel to, čili Indie musí hledat spojence právě v zemích ASEANu, v Japonsku, v Koreji. Je to také země, která sice není plně demokratická, tam ta demokracie ještě taková jako má svoje, pardon, mouchy, ale je to země, která ctí pravidla, takže má normální volby, ne jako v Číně, že jo, kde se zvednou ručičky a teď už se možná ani nebudou zvedat, prostě prezident si uzurpoval už tolik pravomocí, že vlastně má Čínu svým způsobem pod palcem. Já bych jenom dodal, že ty teritoriální konflikty mezi Čínou a Indií jsou skutečně jedny z těch nejvypjatějších, a bylo to loni, kdy došlo na krvavý střet, kdy zemřelo minimálně několik desítek indických vojáků. A co je zajímavé, tak ty jednotky, ani čínské, ani indické, vlastně neměly dovoleno používat zbraně, jako střelné zbraně, aby ten konflikt nějak nevyeskaloval ještě více, nicméně přesto používali tam nějaké krompáče, lopaty, nějaké bodáky a plus tam lidi padali ze srázu a další, takže to bylo skutečně šílené. A ještě co se týče Indie a jeho angažování v Jihočínském moři, tak tady bych dodal, že existuje vlastně společný projekt Joint Venture mezi Vietnamem a Indií, který pronajímá část své toho té výsostné ekonomické zóny a pro ropné projekty. Takže tam vlastně Indie spolu s dalšími zeměmi může těžit. A teď je otázka, jestli rozšiřování toho počtu těch aktérů v rámci Jihočínského moře pomůže nějaké stabilizaci, nebo naopak může potom ještě více vlastně destabilizovat ten region. Čím více lidí tam bude, nebo čím více států a jejich firem a zástupců, jestli to pomůže, nebo naopak ne. Já ještě tady, jak tady zazněl ten Pákistán, tak taky si myslím, že je zapotřebí říct, že Pákistán už je jako to zadlužený velice vůči Číně a že dokonce i letos prosil, aby odpustila nějaké dluhy, a to se nestalo. A další věci, a to si myslím taky, jak tady zaznělo už od pánu ohledně Afghánistánu, ohledně toho, že Čína tam teď vlastně bude ještě jako prominentnější, takže třeba právě v Pákistánu se čínské firmy nebo čínští představitelé stávají velice často
čistoty teroristických útoků, zejména v Balučistánu, kde jsou vlastně teroristické, extremistické anebo nacionalistické organizace, a že třeba to samé se úplně stejně dobře může stát v Afghánistánu, možná ještě pravděpodobněji, takže tohle to vlastně může, nedávno tam dokonce byl útok v Pákistánu na hotel, kde měl být čínský ambasador, takže to jsou jako už velmi vysoce postavené cíle. Já jenom koukám tady, že naše hodina a půl už se úplně nachýlila k závěru, takže možná bych ještě dala prostor pro někoho, kdyby někdo se ještě na něco chtěl zeptat. Je tady poslední vlastně příležitost, protože máme tu hodinku a půl, takže zajímalo by ještě někoho něco? A tamhle, dobrá. Dobře. Já si myslím, že ty vztahy jsou natolik mnohostranné, že výpadek na jedné straně by kompenzovali okamžitě jinde, že ta ekonomika je natolik rozběhnutá i těmi smlouvami, že toho se až tak ti Číňané podle mě nebojí, že to by ustáli. Pokud... Já bych ještě dodal k tomu, že Čína se nějakým způsobem teoreticky může obávat teoretického uvalení sankcí, ať už se jedná o její aktivity v Jihočínském moři, které se mohou znelíbit Západu a nějakým způsobem jsou kritizovány ze strany západních nebo amerických institucí. A za tímto účelem je možná dobré se zaměřit na tzv. Digitální yuan, což je vlastně digitální podoba té současné čínské měny, yuanu. A ten by nějakým způsobem mohl ohrozit tu hegemonii dolaru, který panuje již po dlouhé dekády. A tady je třeba si taky uvědomit, že veškeré mezinárodní transakce a investice z velké části probíhají právě v dolarech. Takže i když je to Čína a Filipíny nebo Malajzie, Indonésie, v momentě, kdy tam probíhají nějaké vzájemné bilaterální investiční dohody, tak většinou jsou hrazeny v dolarech a Čína nějakým způsobem se může snažit o prosazení a o větší znárodnění, zmezinárodnění té své měny yuanu. Ještě další věc vlastně v tomhletom ohledu, když jsi zmiňoval ten digitální yuan, tak asi jste zaznamenali, jestliže se o Čínu zajímáte, předpokládám, že ano, protože jste tady, tak co se vlastně děje teď v posledních měsících v Číně jako takové, od zátahu na těžby kryptoměn přes vlastně ty nejrůznější regulační jako zásahy, zátahy, vlastně mění se ta země se mění, jakoby vlastně i co se týče třeba ekonomického hlediska státu strany, vlastně komunistická strana Číny, která ten stát vlastně má v rukách, tak se snaží více jakoby zasahovat do toho soukromého sektoru. Probíhají tam teďka nějaké transformace, které jsou hrozně jako hloubkové, důležité, vlastně pořádně ještě není jako jasné, co z nich bude, ale i například co se týče nějakých burzovních obchodů a působení buď jakoby zahraničních firm v Číně nebo naopak čínských firm na zahraničních trzích, tak to se teď taky všechno mění před očima, takže je potom otázka, jako jestli třeba i tohle to nevzít v potaz, potom když se přemýšlí o mezinárodním obchodu ve vztahu teda k Číně. To je jenom taková poznámka na okraj, myslím si, že to je teďka asi vlastně taková jako největší věc, která se na domácí čínské scéně děje. Snaha odstranit ty obrovské rozdíly, protože Čína je, myslím, na čtvrtém nebo na pátém místě z hlediska nerovnosti. Dneska to 1% těch nejbohatších vlastní 47% vlastně toho národního bohatství nebo vlastně objem financí v takovéto hodnotě. Na první příčce dneska stojí Rusko, tam to dělá 75%.
Indie je, myslím, druhá nebo třetí a mezi nimi je tam Thajsko. Takže to jsou další taková čísla. A on si chce vlastně prezidenci trošku tak naklonit ty široké vrstvy, kteří vidí, že někteří žijou v obrovském přepichu, miliardoví boháči. Takže teď říká, my musíme změnit pravidla a musíme vlastně ty rozdíly snížit. No a to samozřejmě na to lidé budou slyšet, takže opět ta podpora může dosáhnout jaksi velmi vysokého stupně, asi se bude usmívat jako medvídek Pů, že jo, to jste asi slyšeli, že nesměl medvídek Pů, se byl odstraněn z internetu, protože někdo přišel na podobu mezi prezidentem a tímto oblíbeným medvídkem a rázem to měl medvídek spočítané. Tak já ještě poprosím Davida o závěrečná nějaká slova ohledně třeba tady toho perspektivy toho, co vlastně jsme teď teda zmínili. V podstatě, ano, nemáme křišťálovou kouli, ale co si myslíš, že se bude dít, protože vlastně chodí zprávy o nějakých jako střetech, konfliktech neustále. Možná jste zaznamenali teď na jaře, že Filipíny se postěžovaly, že u jednoho z útesů, který se nárokují, že se objevilo jako z ničeho nic asi 220 vojenských plavidel, které patřily čínskému námořnictvu a čínské ministerstvo zahraničí řeklo, no samozřejmě, ale to jsou, nejsou žádní vojáci, to jsou rybáři, které zastihla bouře, oni prostě tak jako museli nějak se jako zachránit, tak tam hold zakotvili, no. A vlastně Filipíny chtěly to nějak řešit, ale nedělo se nic a tady vlastně znovu narážíme na ty mezinárodní vlastně závazky. Mezinárodní soud vlastně něco vynese nějaký verdikt, který Čína vesele ignoruje, tak potom třeba existuje nějaký vůbec způsob, jak účinně prosadit to mezinárodní právo, jak tomu té expanzi čínské čelit, nebo budeme jenom sledovat to, jak vlastně budou ukrajovat čím dál tím víc toho území, až nakonec to někde prostě zákonitě na sebe narazí a třeskne to. Já už jsem zmínil, že v zájmu jak Číny, tak i těch dalších aktérů a ostatně i nás v Evropě, stejně tak jako v Americe, je rozhodně to vyvarovat se nějakému většímu vojenskému konfliktu, protože v momentě, kdy se obě strany mohou vytasit s vodíkovými zbraněmi nebo tak, tak by se jednalo o velmi rychlý proces a skutečně musíme se za každou cenu bránit tomu, aby ta situace eskalovala. Nicméně v momentě, kdy Čína tou salámovou metodou postupně okrajuje práva těch ostatních zemí, ať už v Jihočínském moři, nebo právě co se týče Indie, těch sporných území, nebo těch území Tibetu, Xinjiangu, které jsou vlastně v rámci té teritoriální integrity podobně důležité, nicméně tam už jsou nějakým způsobem v rámci té historie ze strany Číny vyřešené. Ale tohle je stále otevřený konflikt a já jen doufám, že všechny strany zachovají chladnou hlavu, že tam dojde k nějaké širší diskuzi o tom, jakým způsobem by to mělo směřovat, snad i ta větší vědecká spolupráce s tím, že Čína už by ale nemusela tolik uzurpovat ty poznatky jen pro sebe a pak je třeba i využívat nějakým scestným způsobem. Ale je to vlastně i na nás, na tom demokratickém světě, aby jsme upozorňovali na tyto věci a na těch možných úskalích. Takže uvidím, jakým směrem se to bude vyvíjet, ale doufám, že to nabere dobrý směr a že nás nečeká nic moc špatného. Možná i tady bych využila teda příležitosti, abych ještě jednou vám poděkovala, že jste přišli, protože si myslím, že každý člověk, kdo se nejen o Čínu, ale vůbec vlastně o tuhle oblast zajímá a takže se počítá v tomhletom ohledu, opravdu to není otázka jenom východní Asie, prostě jedná se tady o budoucnost nás všech a je dobré o tom diskutovat, je dobré o tom vědět a je dobré se nějakým způsobem zasazovat za to, aby se nám žilo i nadále jako relativně snesitelně. Osobně si myslím, že nějaký velký konflikt nevznikne. To si všechny státy rozmyslí, ty atomové, protože to a dneska vidíme, že válka probíhá za přímého přenosu, hackerské útoky, snaha vyřadit protivníkovi citlivá místa, zásobování vodou, zásobování prostě elektrickým proudem a tak dále.
tady spočívá dneska válka, ta se děje, aniž o tom víme, dnes a denně. Některé útoky se přiznají, některé menší, některé větší, větší nikoliv. A napadla mě možná na závěr, kdyby se demokratické státy skutečně pochlapily, aby ukázali, že pořád tady jsou a že mají něco, tak první, co by udělali, tak uznají vládu nad Tchaj-wanu a Číně řeknou, uznáváme vás, uznáváme i Tchaj-wan, teď si vyberte, když nechcete, no tak prostě s náma přerušte diplomatické vztahy, obchodovat stejně budem. Ale to neudělají, bohužel. Tak jestli tedy už až na jemný potlesk jsme debatu ukončili, tak já vám ještě jednou moc děkuju. Vážíme si to, že jste vážili cestu a snad se někdy příště u Číny a třeba kéž by někdy u nějakého optimističtějšího tématu, ale já to moc optimisticky nevidím. Děkuju, nashledanou.